dva člověk natočí video o podvodech, už tady jeden máme a to dokonce tady osobně na YouTube. Dámy a pánové, radím show kanál byl napaden a nyní jsou tam nedej bože více jak dva vlastníci tohoto kanálu. Jak se tento celkový problém udělal, jak vznikl vůbec a jak to probíhá, to se dozvíte v dnešním videu. Každopádně vám děkuji moc za vaši podporu, lidi jsem neskutečně skvělý, nezapomeňte mě také sledovat na Instagramu, kde se včas dozvíte, jaké videjko to zrovna bude. No a mě už nezbývá, než se jenom pohodlně usadit, dát si něco dobrého k pití, případně k snědku, to doporučuji vám. No a začínáme. Mé jméno je Fryer. Jedná se prostě o to, že tady na YouTube už delší dobu působí takzvaná skupinka. Boris Army, která vlastně tohle není jediný incident, ona už tady měla těch incidentů, ukradených účtů a převádění a různé takové kravinky už mají na svědomí toho prostě hodně. No a Radim se prostě stal akorát další obětí tohoto bohužel simulativního jednání. Jedná se prostě o to, že Radim měl prostě ten účet na YouTube, Radim Show. No a ten dopadl prostě jak dopadl, ale nemusíte se bát, tohle se samozřejmě stává více lidem a i když měl radím třeba dvoufázové ověření a takové, oni dokázali veškeré tyto zabezpečovací prvky obejít, což už to jako klovou dolů. A aktuální situace je taková, že prostě ho vidírají, že pokud určité věci neudělá, tak se stane toto, stane se toto. No a myslím si, že by bylo velice dobré s tím zajít okamžitě na policii České republiky a začít tento problém řešit, protože věřte mi, já už jsem nedávno řešil jeden problém s panem Rendym a ten nebyl zrovna úplně dvakrát příjemný a vím, co to odnáší, takže je zavčasu to dát prostě na policii a zamezit to. Nejhorší ale na tom je, že Boris Army má určitého člověka, který za tohle nese celou zodpovědnost a ten aktuálně vlastní účet spolu s Radimem. No a tady nastává ten bod zvratu. Řekl jsem Radimovi, aby změnil heslo, aby prostě snažil ten účet v uvozovkách ukrát zpět k sobě, jenomže je problém, že jakmile Radim změní heslo, a odhlásí všechna zařízení, tak oni to heslo dostanou do historie, jenom si ho opíší a jsou znova přihlášeni na tom účtě. Takže na to mají očividně nějaký program, který tyto změny zaznamenává a musím říct, že to je opravdu sprosté. Nestalo se to ale jenom Radimovi těch lidí, bylo tady na YouTube opravdu spoustu, ukradli už mnoho účtů, a musím říct, že to, co se děje, je fakt neskutečné. A je velice zajímavé, že já jsem zrovna rozmýšlel, že bych udělal už konečně nějaké video o podvodech na YouTube, no a sotva udělám, tak se objeví tenhle problém. A jak jsem na tenhle problém celý přišel, stačí mi dobré známy na YouTube, jo. Já jsem prostě na Instagramu spojený s mnoha lidmi, kteří řekli, hele, nechceš natočit pár podvodů, tady máš pár tipů a toto. A mezi těmi typy byl samotný Radim, o kterém mi psal jeden nejmenovaný člověk, prostě GDPR musí být, sorry. A ten mi právě napsal o Radimovém problému, že bych se měl k tomu vyjádřit i na YouTube, můj názor. Já jsem se akorát zeptal Radima, jestli by to jako nevadilo, on samozřejmě souhlasil a ten názor je tady na YouTube, takže jenom ať víte, že mám jeho plný souhlas. Pokud byste chtěli samozřejmě podpořit jeho kanál, odkaz bude dole v popisu videa, případně i v komentářích takže zamítněte na tento kanál, ale zároveň si dávajte i pozor, protože někdy ty videjka nemusí být čistě od radima, ale od druhého uživatele, takže si na to dejte velice pozor a spíš se snažte tento účet získat radimovi zpátky. A nezapomeňte o taky sledovat na jeho Instagramu, který máte opět dole v popisku videa. Takže já doufám, že jsem vás s celou situací seznámil, že si musíte dávat na tohle pozor okamžitě, jakmile to bude možné, běžte a zabezpečte si vaše účty, co nejlíp to jde. Já mám snad asi troje zabezpečení na svém účtu a tady po tomhle tomu jsem si dal už i čtvrté. Opravdu využívejte veškeré zabezpečení, co můžete, protože je to fakt dobrá věc a zamizí to právě těmto problémům. Každopádně Radimovi přeju hodně štěstí, doufám, že získá svůj účet zpátky a to, co nevidět. No a předpokládám, že těm dá za chvíli někdo pořádnou lekci, po kterých si rozmyslí, zda li budou takovéhle hrozné činy dále páchat. Takže já vám děkuji za slednutí tohoto videa, pokud se vám video líbilo, za nechte like, případně odběr, pokud se zde noví nějaký komentík, co bychom mohli natočit příště. No a já se s vámi v tuto chvíli loučím a těším se na úterní video. Takže se mějte lidi a hlavně ve zdraví. Čus.